Vítejte u 20. Freeboxu, seriálu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes to bude trochu akční. Začněme u takového nevinného přejíždění zombíků. Toho není nikdy dost, obzvlášť na Windows Phone ne. Tato hra na to jde ale opravdu dobře. Dostanete auto a jdete přejíždět zombíky. Zprvu moc daleko nedojedete, ale po každém kole si auto trochu vylepšíte a postupně se dostáváte dál a dál. Každá změna je skutečně cítit a masakrování zombíků je docela zábava. Máte tu nitro, můžete střílet, skákat a tak dále. Pojďme si ukázat, jak by vypadal příběh o babylonské věži, kdyby byl bůh hromovládný a místo zmatení jazyku použil vražedné elementy, třeba oheň nebo mráz. Ten příběh jistě znáte, musíte zabránit stavbě, takže likvidujete dělníky a kněze. K tomu právě používáte elementy, můžete na věž shodit troj meteoritů, nebohé dělníky mrazit, zapalovat nebo na ně prostě házet kameny. Hraje i pro Windows Phone, ale bohužel není zdarma. Všechny osobní záležitosti hoďte za hlavu, království je pod útokem a potřebuje vaši ochranu. V této obranné hře kombinujete prvky Tower Defense a RPG, za body povoláváte vojáky a vylepšujete je, ale na druhé straně tu máte i hrdinu, kterého plně ovládáte, používáte kouzla a velíte obraně. Postupně plníte různé úkoly, bráníte obyvatele, likvidujete nepřátelské věže a mezi tím zlepšujete své schopnosti. A zakončíme to jednou zběsile rychlou tunelovkou. Boost 2 je hra, ve které se musíte vyhýbat překážkám, zrychlovat a dojet co nejdál. Na překážky jste upozorňováni zbarvením stěny tunelu. Zrychlujete přejetím šipek a nejzajímavějším momentem je, když se tunel rozevře nebo zase zavře podle postupu ve hře. Tato změna prostředí je zajímavá a hru velmi oživuje. Tak si říkám, jestli tu zase nedochází k matení jazyků, protože tyhle hry mají určitě svek. Co Felas?